Tak dobré ráno, všem vítejte u vlogmasu číslo 12. Vypadám katastrofálně, takže mě se vůbec nevšímejte po ránu. Máme 9.34, já jsem teda teď vstala. A udělala jsem si tady řecký jogurt s borůvkama, malinama, mangem a myslím. Pak tady mám ještě kafičko a nějaký cukroví k tomu. A jdu si zase pouštět moji oblíbenou youtuberku. A pak musím vlastně sestříhat ještě včerejší vlogmas, protože jak jsem byla venku do půlnoci, tak jsem vůbec na to neměla čas včera. A ani jsem to nechtěla už pak dělat, takže to jdu sníst a pak se dovrhnout na to. Já jsem se právě namalovala, udělala jsem si make-up a teď se mi nahrává mezi tímto video. Já teda musím dělat ještě miniaturu a pak vám ho hned vydám. Vám vydám video, pak se převlíknu a půjdu asi do fitka, protože tam svítí sluníčko a je nádherný počasí. Takže se mi dneska bude cvičit, si myslím, hezky a celkově prostě potřebuji dneska na vzduch a potřebuji si zacvičit, takže to dodělám a jdu se převlíknout. Tak já už mám na sobě gym outfit a nahrávám vám tady to video teda. Já jsem to musela přenahrávat ještě jednou, protože jsem zjistila, že to mi chyba a musela jsem to celý předělat a znovu to nahrát, takže už jsem mohla být dávno ve fitku. Každopádně, jo, už to bude za chvíli hotový, takže vyrážím. Tak video nahráno a já běžím do fitka, můj dnešní outfit, legíny jsou od Björn Borg, nevím, jestli se to takhle čte, každopádně je to tato značka. Vršek je od Adidasu a kšeltovka je New York Yankees. Dnešní workout za sebou. Jsem udělala úplně extrémní leg day, takže budu ráda, když budu moc řídit. A teď jdu teda do Olympie, protože mám sraz s jednou slečnou. Víc vám řekneme potom. Tak já jsem právě přišla domů z té zimy obrovský, takže ještě mám úplně červený nos totálně. A my jsme teda byli se slečnou, co vlastně vlastní e-shop brandsdream.com. Ona bydlí tady kousek ode mě, tak jsme se dohodli, že zajdeme na kafičko a probereme vlastně naše budoucí spolupráce. Jsme seděli na kávě asi tyjo 3,5 hodiny. Vůbec nevím, jak ten čas utek, ale najednou jsem si říkala, že je 6:30, takže už bych asi měla domů, protože mám ještě úkoly a tak. Dostala jsem tady ještě další dáreček. Takže já vám ještě ukážu, co v tom je, ještě jsem se ani nakoukala. A tak no, ještě jsem ani nejedla, protože jsem byla v tom fitku, takže jsem neobědvala. Takže musím si udělat jídlo, musím se stříhat video, udělat úkol, zavolat Francescovi. Už máme asi tyjo 7 povolů, takže vůbec nic dneska nestíhám. Tak jinak, co jsem tady dostala? Dostala jsem tady teda tenhle ten Oat Lotion. Ovesný body krém. Tak jsem zvědavá, jak bude vonět. Pak ho vyzkoušíme spolu. A pak jsem tu dostala ještě voňavku. A je to taková ta, já mám hrozně ráda do kabelky. Já už jednu od ní mám, takovouhle. A je to Victoria's Secret Tease. Tak já si jdu udělat jídlo a pak vám ukážu, nebo spíš popíšu, jak ta voní. Domů a mamka udělala vosí úlky a Rafaela. Takže si jdeme dát. Chutnávka.
Jo. Mami, máš to fakt moc dobrý. Pozdrav do videa. Ahoj lidi. Tady mám řízeček a bramborovou kaši. A voláme. Jinak chtěla bych vám ještě připomenout akcičku, kterou máme s Hello Buddy. Je to poslední slevový kód na Hello Buddy v tomto roce a můžete získat 40% slevu s mým kódem, který budete mít napsaný tady. A při nákupu nad 1199 korun můžete získat dokonce jako dárek tyhle ty dva produkty. Tenhle ten denní krémík Coco Day a tohleto sérum se třpitkami Cara Rice. Tyhle ty dva produkty jsem ukazovala ve vlogmasu číslo 7 přesně, jak je používám a jak zapadají do mojí rutiny, takže pokud byste tohle chtěli vidět, tak si pusťte vlogmas číslo 7 a tam se dozvíte víc. Odkaz budete mít v popisku videa a určitě toho využijte. Jinak já jsem se teda teď vysprchovala a slíbila jsem vám, že vyzkouším tyhle ty dva produkty, nebo respektive zajímá mě, jak to voní, takže jdeme zkusit. To teda oatmeal s kokosovým olejem, takže ovesný body lotion s kokosovým olejem. Miluji všem je kokos, protože kokos tak hrozně hezky voní. To tak hrozně hezky voní. Oh my god. Je ta konzistence. Vydává, jestli se rychle vstřebá, protože já jsem krém od Viktorky měla snad jenom jednou. Ježiš, to je tak hrozně příjemné. On je takovej jako... No, je tam cítit ten kokosový olej, že je takovej malinko masnější, ale zároveň to není takové jako typické masné jako olej. Ale teda nádherně voní. Na první pocit úplně jako cítím ten kokos, ale když si k tomu čuchnu jako blíž, tak cítím hrozně jak ovesné vločky prostě. Takže to je tenhle ten. A pak tady mám ještě tu voňavku, že se na to jdeme přitáčně podívat. Je to teda 7 ml. Oni tyhle ty mini voňavky mají vlastně takové jako kolečko. A já si to hrozně ráda dávám sem a mega pěkně to voní, teda ta jedna, co mám. Takže jsem zvědavá na tuhle. To je taky moc hezká vůně. To je, řekla bych, o něco sladší vůně, než tu, co mám já už. Ale hrozně, hrozně příjemná. To je tak hrozně hezky voní. To je hlavně ideální, prostě jednu mám v kabelce. Tuhle si dám třeba do auta. Tak mi tady zavolal tenhle fufina. Nevypadáš hrozně. Vypadáš cute s těma brýlem. Napište do komentářů, že vypadá cute. A zničil mi tady, nebo přerušil mi tady moje zkoušení, můj try on. Jak se tomu říká, když zkoušíš kosmetiku? To není try on jako haul, to je try on. No, prostě víte, co myslím. A? Ne, nic. Ty to asi nevíš. Nevím. Já mám literálně celý den zalehlý ucho a já už nevím, co s tím. Já slyším jenom sebe, jak dýchám a hrozně mě to prostě leze na nervy, protože já když mluvím, tak se mi to ozývá v tom uchu a je to pro mě hrozně nepříjemný. Každopádně dneska bychom měli otevřít poslední políčko v adventním kalendáři, ale já to asi nechám na zítřejší vlogmas, protože už tam žádný další není a necháme si to až na ten 13. Já vím, že je dneska 12. a že bychom to měli otevřít dneska, ale necháme se překvapit, vydržíme ještě den. Lásky, já už tady stříhám tohle video a došla jsem až skoro ke konci. Už taky máme 21:28 a já třeba tak za hoďku, až to zveřejním, až to dostříhám, budu spinkat. Pokud jste dokoukali tohle video až do konce, tak tradičně mi napište do komentářů hashtag #toTheEnd. A budu ráda, když mě podpoříte lajkem, jakýmkoliv komentářem a odběrem, pokud mě ještě neodebíráte.
Mějte se krásně a vidíme se u dalšího vlogmasu. Pa, pa!